velký závodník. To je. Míří no, na nás uteč na chodník. Před ním každý za roh uhývá. Pryč utíká vše, co nohy má. Žovej, důvám, je to prázdný tohle to, jo? To je umělec, co no? Moment. Dáte mi to, jo? Máte to, děkuju vám pěkně. Tak, tady to je, pane Mazlíčka. A nashledanou. Nashledanou, to je krasa, je. Tak se, co budeme? Přednost jemu nestává. Plný plyn výhradně uznává. Barvu vidí pouze zelenou. Jezdí smykem s tváří kamenou. Velký závodník míří na nás uteč na chodník. Bravůrou se jízdy opájí, pyšný jak pryč chodci prchají. To už je tenhle týden sedmý. Absolutní zákal, nervovej. Prosím, paní, prosím. Pojďte, pochaďte se. Prosím, pochaďte se. Tak. Co vy tady? Doprovázíte někoho? Já jsem... Totiž já mám mít s váma... Já vám nerozumím, ještě jednou. Já mám mít s váma dneska... Mám... Posledněte, dělejte s tímhletím něco. To běžte na logopedii, to je koktání tohleto. Tam už s tím mají zkušenosti, no jistě. Nejste víte nový? Ano, Marek. Marek, pojďte, podíváme se. Marek. Marek Václav. Ano. No to tady mám, vy jste ten nový, no. Ano. A že jste to hned neřekl? No, já jsem chtěl, ale... Poslíkne, žádný ale. Pro řidiče neexistuje ale. Řidič, ten se musí pevně rozhodnout. Já jsem nějaký mazníčka. Učitelý jízdy. Já jsem jako pedagog tvrdý, ale jsem velmi spravedlivý. To se můžete zeptat všech mých absolventů, no. Co jsem chtěl říct, už jste tam někdy seděl? No. Já myslím, jestli jste jako řídil. Já to ne, on strejda vláďa, má auta. Strejda, takže neřídil, no. Jaký je vaše zaměstnání? Myslím, jako co děláte v civilu? Vodní technik. Vodní technik? Pracuji ve vodárně. To pracujete hlavně s vodou, že jo? No tak, vody mám doma, zaplet pámu dost. Ale že když děláte s vodou, jste si pomohl jako k autu, nebo jste prehodláte koupit auto? Já ne, to naše. Vaši, no proto, protože s vodou pracovat a tohleto, takže vy jste jako trošku příživník, že ano? Pojďte, nasedneme si, hned si to zkusíme. Tak, levou rukou otevřete dveře. Tak dámy, tohle je novej Niki Lauda. Dobrý den, pane Lauda. Já jsem Suchomilová Iveta. Prosím, a paní, tohle to zrušte. Tenhle typ já znám. Jen sedne za volant, už nevnímá. My tomu říkáme mlha přede mnou, mlha za mnou. Nelekejte se. Co je volant, to víte, mladý, ano? No, tak to mě spatkáme ze srdce. Uchopte, prosím, pěkně, volant. No, prosím, uchopte volant. Vy se nechystáte tancovat rejdováka, ani kvapík. Čili uchopte volant. Takhle, prosím, pěkně, lokty k sobě a pojedeme. Můžeme jet? To pojedeme s otevřenýma dveřma? No tak zabouchněte dveře, laskavě. Já jsem řekl, zabouchněte, to musí zaklapnout. Máte snad sílu, jste chlap, ne? Ale netřískat, zabouchnout se myslel. Není to váš vůz. Nastartovat umíte? Ale klíče otočit to jo, že ano? No tak pojďte tamhle klíček, tím když otočíte, jak vlastně nastartujete. No, tak.
To jsem čekal tohleto, tak prosím znovu. No prosím, nastav. Vždycky se podíváme, jestli máte vyndanou rychlost, prosím pěkně. No vyšla mě spojku, vyndejte rychlost, nastartujte. No prosím. Jdenou z plynu a vyšlábí ze spojíku a zarpte dvojku. Čeče, vy jste ale dřevo. Na mě nekoukejte, koukejte se dopředu. Budeme zahýbat doprava. Co uděláte? No co uděláte? No dáte stěrače. Zastavte to. Tam máte směrovku. A doprava. Plynule. Nenadjížděcí přichodníků. Přichodníků. Zastavte! Já si skočím koupit cigarety, dám mi momentíček. A vy čekat, na nic nesát. A pan Maznička, tak pojďte, pojďte. Máte to pro mě? Te chlap, co? Urostlej. On si je prostě jistý sám sebou a to musí vždycky imponovat. A naučí. Se prostě každému žáku maximálně věnuje. Pro něj to není jenom zaměstnání, pro něj je to daleko víc, pro něj je to něco jako poslání. Fakt. Co jste mu slečno dala? Nic, zaplatila jsem si. U nás v baráku je jedna, ta s ním taky jezdila. Teď je chudák na mateřský dovolený. A ta mi naštěstí prozradila, že má rád anglický gin. Koupila jsem mu dvě lahvinky. Měl vám radost jak malý chlapec. To vám pošlu a děkuju vám. A přijďte zase. No. Nemohl byste mě otevřít? No pomozte mě. Koukám, vy jste taky ty slušnosti moc nepobral, víte? A jeďte, ať vás mám z krku. Mendo. Už se vrátím? Tak se podívej. Je tady. Donouši, co pak ti je? No tak. Václave, co pak se stalo? Jezdil jsi autem? Jo. Ty jsi měl nehodu? Ne. A jaké to bylo? Strašný. Jsem blb, debil, primitiv. Nevím, kde mám pravou ruku a kde levou. Dopředu je dozadu a dozadu je dopředu. No, snad nebude hned tak zlé. To víš, chlapče, každý začátek je těžký. Ale já jsem idiot. Absolutní automobilový antitalent, no. Ty Véni, na kole ses naučil za pár dní. A ještě si u toho musel šlapat. A teď si v autíčku pěkně sedíš, točíš si volantem a jede to samo. Samo? To bys musela vidět. To není k zvládnutí. To ti teda, Václave, věřím. Víš, maminko, auto, to je technický zázrak, fantom 20. století. Ale ty to všechno zvládneš, uklidni se, v tomhle si celý po mně. Já taky za mleda padal skoro jako zralá hruška. A vidíš, jak jsem se naučil jezdit. Vydal jsem se na kole za mámou ze železnice do Českých Velenic a to je pěkných pár kilometrů, kamaráde. Nic se neboj. Nebudu. Co nebudeš? Jezdit nebudu. Odhlásím se.
Přece nejsem malej kluk, abych někomu dělal šaška. Ale to stojí takových peněz. On je na tebe zlý. Druhej Komenskej. Odborník na to, jak jednat s lidma. Ty se, Václave, bojíš, viď? No nebojím. Řidičák už nechci. Se o něj neprosím. Ale to Vinánku nebudeš moc jezdit. Tak nebudu moc jezdit, no. A my se tolik těšili, že si teď koupíš auto a dovezeš nás každou sobotu na chatu. Tolik let se trmácíme vlakem a teď, když ti ten auták můžeme koupit, tak ty tak. Co jsme se našetřili? A až se jednou oženíš a budeš mít děti. Mami, prosím tě, já nemám nervy, na to tě pořád poslouchám. A co budeš dělat? Nic, budu koukat do stropu. No. Nebezpečné klese. Daj mi kousek ještě. Já to vemu. No, vem to. Ukrv si pořádně. Dokud. Vodárna. Co vám teče? Voda? Vodárna. Cože? Taky? Moment. Prosím, vodárna. Voda? To bude přetlak. Prosím tě, vem to. No, moment, moment. Haló, a kdeže to... Moment, vodárna, adresu, prosím. Moment, kdeže... okamžik, prosím. Vodárna, no... Jireno, poplach. To je u Vaška. Co tam ten kluk dělá? Co je? Prosím, no. No nic, akorát, že byla menší havárka. Tady u tebe. Ty jsi to, jak pozoruju, nestačila ani zaregistrovat. To tady spíš? Fuj. Ale ne, se učím křižovatky. A proč? Cože? Musím. Musíš? Musím, on je ďábel. Kdo? Maznička. A ty kdo? Ale můj učitel v autoškole. Prosím tě, z toho ty si něco děláš. Může být rád, že ho tak dobře živíš. Autoškola stojí přece pěkný peníze, ne? Tak ať se snaží, aby tě něco naučil. Já bych mu řekl hezky na rovinku. Já jsem přece váš zákazník, vážený pane. Aby bylo mezi námi jasno. Když mu každý něco dává, já si myslel, jestli bych mu taky neměl něco. Gin nebo becherovku. Prosím tě, ty jsi se zbláznil tohle to podporovat? No Vaničku, co říkáš? Jasně, žádný úplatky. Řve na tebe? No ale to ani ne. To bych si vyprosil. Já dělám takový malý příklad. Ten můj syn na mě dovolil jednou jedinkrát houknout. A to bys viděl. Víc ti neřeknu. To je pravda. Na hrubej pytel, hrubá záplata. Kdy zase jezdíš? Zítra. Zítra. Nic mu neslevit, rozumíš? Tvrdě. Myslíš? Ještě navíc je to praktický, to je opravdu kůže tohleto, no. Kolik byste dámy řekli, že jsem za ní dal? Já myslím, že to výhodný, 2000 korun. Tamhle za ně to potom doprava, jo? Ale sluší vám. No tak vy jste vždycky perfektní, pane Maznička. Ale, no tak o to ani nejde, že člověk čím je starší, tím hold musí na sebe víc dbát. Dámy, ty doby, kdy mě děvčata viděli nejradši nahatýho, jsou ty tam. Já jsem řekl doprava, jestli jste mě dobře rozuměl. Já tam jedu. No. Co? Jo, děkuju. Člověče, koukám, vy k sobě budete co nejdřív potřebovat nápovědu. Chodíte do divadla? Občas. No, tak se tam ale rychle koukejte s nějakou seznámit. Trojku, prosím vás, sobak to neslyšíte? To já vám opravdu musím všecko říkat. Kam se řídíte? Říkal jste trojku, ne? Já jsem říkal trojku, ale neříkal jsem, že nás musíte zabít. Vy jste laskavě lidi, tak si to uvědomte.
a zastavte. No nekoukejte na mě, řekl jsem, zastavte jak zastavte. No proč? Posledně, to je moje starost, já za vás odpovídám, tak vy mě laskavě poslouchejte. Uvědomte si, že jiný učitel by vás už dávno vyhodil od volantu. S váma je to opravdu o život. Dámy, tak před smrtí se snad aspoň najíme. Vítunko? Jo, prosím. Děkuju. Chutnalo? No jo, báječný, no. Pivteček mě koušky jako vždycky. No, chtěl by byste se u nás nenajet. Co žáci? Spokojený? On tak jsem byl spokojený, hlavně se žáky něma. Jo. Ale já mám takovou úsměv, že když se přihlásí dřevo, víte, tak vždycky padne na mě. Tohle, než naučím řídit, tak budu šedivý. To vás lituju. Ale no. Dohromady jako vždycky, jo? Vždycky, no, dohromady. Máme dvě koli. Dvě koli, tam kola. Tam pivteček, ty párečky. Rovinček nějaký. 48. 30. A sakra. No jo, já... Čekajte, já nechal peníze v šatně. Jak se... Hele, Marek, vemte to, ne? 48, 30. Jak jsem si svík svůj ten, tak... Jej. Promiňte, já jsem netušil, že bych měl... Já teda normálně svou peníze nosím, ale... No, to je teda dobrý, já zapomněl prachy, on má usmolenou dvacku. Co budeme dělat? Děkuju. Jestli potřebujete založit. To je dobrý, Zunko. Panstvo, zvedáme se. Co jinak je to dobrý, všechno v pořádku, jo? To víte, pan není nějak zrovna moc velký grant. Tak pane Marek. Co zítra, přijdete? To víte, že jo, samozřejmě, jako vždycky. Pojďte, pojďte, máme ještě 10 minut jízdy, ať se něco naučíte. Dovolíte mi nosit, já paní. Dovolte. Tak Marek, jdeme, hejtněte kostrovu. Pojďte dámy. Veda. Ty máš na dvorečku, chlapče. Ty je maznička. Já mu dám biftek. Jaký biftek? Já. Jaká maznička? Co to plácáš, veno? Hej, maminko. Ty budeš mít horečku. Dostaneš acilpirin a čisté pyžamo. Ne. Já nechci ani acilpirin, ani pyžamo. Já chci dostat mazničku. Na ten biftek. Ne, na koleno. Tak co? Je na kolenou. Tak byl jsi na něj tvrdý. No jo. Pomluvil se ti? Tak to ani moc ne. No, tak byl jsi na něj tvrdý nebo ne? No. No, no byl, no byl. No co? No co? Teda, on si to nevšim snad. No, bude asi nějaký natvrdlej. Kdo? Ten instruktor. No. Na to se musí úplně jinak. No jak? Pro boha, co mám dělat? Toho mám zmlátit? To rozhodně ne. Ty musíš zvítězit silou ducha. Tady je to. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Šprtáte? No tak šprtám, to se nedá říct, ale musím se do toho trochu podívat. Já taky. Myslíte, že nám to pomůže? Pojďte si sednout. Jestli nám to pomůže, to nevím, ale... Mně asi nic jiného nezbývá, než si z toho udělat koníčka. Prostě hobby. Ale maznička se nás na demontáž převodovky ptát nebude. My bychom potřebovali jezdit. To máte pravdu. Jezdit, to je důležitý. Vždyť já s tím autákem skáču po silnici jako ten... Chocholouš. Já taky. Ale na něco jsem přišla. Kdybyste se chtěl přidat. Totiž jeden můj známý se vrátil z vojny, tedy ze cvičení. Je instruktorem autoškoly. Jo, no, to bude něco jako maznička, co? Ale ne, tenhle je úplně normální. Ale má čas jenom na večer. No, stačilo by, kdyby jsme mu zaplatili benzín. Je tak?
Aha. Počkejte, no. Na večer to mi nevadí, já stejně nikam nechodím. A pokud je o ten benzín, tak to je maličko zdyť. Já vím. Blbost, co? Já vám dlužím tu 50 z té restaurace, že jo? No, no. To nevadí, tak víte co? Já vás zvu. Je tohle to možný? Sešnalenko, podívejte se, kdo pak nám to přišel? Jackie Stewart a Fittipaldi v jedné osobě. Mně se u vás, mladý, líbí, že chodíte na čas. Vy snad máte hodiny v hlavě, že jo? Ale někde hodně založený. A podívejte, on je klidnej. Nasedněte si, no. Zase se pěkně povozíme. Dobrý den. Ahoj. Jízda strachu. Tak pane Marek, na co čekáte? To tady budeme takhle stát přes noc. Já vás upozorňuji, že jsem si nevzal pyžamu. No tak dělejte něco, to já vám vždycky mám říct, abyste odjel. Pro Krista pána, když už jako občan ne, tak aspoň jako řidič se naučte samostatně rozhodovat. To vám to mám říkat každou hodinu. Prosím, nastartujte. Povídám, nastartujte. Přávněte spojku a zařaďte. Zařete dvojku. Člověče, jak to tam rvete, pořádně vyšlávněte spojku. A uberte plyn. Co pak je to auto vaše? No je vaše nebo ne? No není, tak se podle toho k tomu chovejte. Tam mě zastavte. Zlato, dejte mi tady pozor na tohle toho, jo? Já si skočím pro jatýrka. A vy, Marek, čekat, na nic nesahat, rozumíte, jo? Venoušku. Pomocí šroubu, ne maminko. Jo, ty jsi ani nevečeřel. Nechutná ti? Děláš mi jen starosti, chlapče. Opravdu nebudeš jíst. Ne, maminko. A než ti dají ten řidičský průkaz, to všechno se musíš naučit. Ne, maminko. Co ne? Škrtící klapkou, škrtící klapka. Přece jenom bychom ti, chlapče, ten auták neměli kupovat. Tak to byste teda neměli, maminko. Škrtící klapka. Ahoj, tak jsme tady. To je Břeťa, Václav. Nazdár. Mě. Tak se za to posaďte. Co, rovnou hned? No samozřejmě. Počkejte, milosti a paní, já vám pomůžu a pozor na nožičky, bylo by škoda. Prosím, pojďte. Tak, prosím.
můžete být klidná, dneska jsem byl spokojený. Jo. Jezdila jste perfektně. Ano, samozřejmě. Dneska máte ode mě jedničku s hvězdičkama, s pěti hvězdičkama. Jako koňáček, ruzináček, no. Tady jsem... No, já jsem to takhle tak nemyslel. No, děkuju vám pěkně. A v úterý, ne abyste mě přišla a bála se, žádnou trému, žádný třesy. To už je jen taková formalita, rozumíte? Budu se těšit, milostivá paní, na shledanou. No, za tohle to moc děkuju, moc děkuju. No, dárečkové, no tak pojedeme, ne? Prosím, posaďte se, na co čekáte. Šup, počkej, já to otevřu. No tak prosím. Tak prosím, co je, čekáme na nějakého výpravčího, nebo co? Jak to, že ta paní jde ke zkouškám už úterý? No, posledně to, ale to snad není vaše starost. Ale začínali jsme spolu stejně. No, slyšel, Malenko, to je pravda, to jsme začínali, ale za prvé, jak jste si rád chtěla všimnout, tak ta paní není dřevo jako... no, vy víte, co chci říct. Spíš naopak, za druhý. Ona potřebuje urychleně řidičský průkaz, protože cestuje do ciziny a hlásila to před započetím kurzu. A za třetím... No, to jsme viděli. To jste viděli. Tak se nesmíte divit. Vás, vážený pane, tak odhaduju, že se mnou tady budete třást ještě o Velikonocích. Prosím, jedem. Alenko, vám by taky neškodila nějaká hodina navíc. Ne. No jistě. Couvání vám nejde a potom to rozjíždění do vrchu není nějak moc slavný. No, tak to je pravda. No, vidíte. Takže se sejdeme v sobotu v 10 hodin dopoledne, ano? Pojedeme někam za Prahu, abychom měli klid a všechno si z gruntu pěkně probereme. No, co tomu říkáte? Tak prýma. Vy se koukejte, kam máte, nebo nás chcete opravdu zabít. Co je s tebou? Nic. Tak řekni, moped nebo popelářek, kdo pojede dřív? Maznička, ne? Co, maznička? Nejsi ty cvok? Proč cvok? Mám uši. Jo, to máš, ale seš... Jaký pak ale? Docela vám ten sobotní výlet závidím. Na sobotu jste se domluvili, že jo? My jsme se domlouvali. Maznička se domlouvá. No, samozřejmě. Zkrátka, v sobotu si vyrazíte za Prahu. No a tam si to proberete, viď? Jo. Takže nemá cenu, abys ty se mnou ztrácel čas. Sbohem. Počkej. Aleno. Aleno. Tak počkej. Blázní přece. Počkej, kam jdeš? Já to tak nechal. Myslím, kam jdeš? Přece si říkala, že večer jezdíme, tak... Ono neblázní. Ahoj, kde jste tak dlouho? Ahoj, Tali. Promiň, trošku jsme se zdrželi. Ale ne, už jezdí jako ďábel. Jo. No tak doufám, že jí doženu. To výborný. A když při zkoušce zbytečně nezazmatkujete, tak se nemusíte ničeho bát. Myslíš? No tak na rally to ještě není, ale při zkoušce jsem viděl už horší a taky prošli. No tak vidíš. A kdy máte tu zkoušku? Myslím, že 15. Úterý za 10 dní. Tak zlomte vás. Tak moc krát děkujem. Děkujeme. Pozdravuj Evu. Dobrou.
víš, já jsem si myslel, že... Co? No co, že ty a on, že... Zkrátka, že vy spolu jako... My dva, jo? No. Prosím tě, Eva by nám dala. Jo? Poznáme, víš. Autíčko v neděli, výlety do přírody, že jo? Upovídanej frajer v kožený bundičce, něco jako pan Maznička. To je můj ideál. Naši už jsou doma, já musím, ahoj. Jo, ale no, počkej. Ale já jsem slíbila, že přijdu. Dobrý večer. Ahoj, ahoj. Hele, víš, napadlo mě, že kdybych... Myslíš? No. No jo, ale to by znamenalo, že... My jsme museli... Co my? Ty? Já, jo. Ahoj. Ahoj. Tak kdy na vás mám počkat, Alenko? V 9, v 10, v 11? Nebo jste říkala v sobotu spínkat až do oběda? Co? Tak třeba... V těch 11, víte, to je taková rozumná hodina. Že budeme mít ještě čas, dejme tomu něco sníst takového rychlého, buď něco na špízu nebo ražničí. Také by nebyly špatný ty kuřecí kung pao. Ježiš, já jenom řeknu kuřecí prsíčka kung pao, mě už kruší v břichu. Člověče, s citem, jak to jedete? Mě uděláte z převodovky přesýpací hodiny. Převodovka tam musí něco vydržet. To není případ variomatiku, který byl schopný přenést výkon jen do 75 kW. Tím, že byl u tohohle vozu vyřešen systém axiálního posunu řemenice pro vytvoření nezbytné přítlačné síly tak, že byl vybaven hydraulickým systémem, tak je schopen přenést výkony do 185 kW a zvládnout otáčky do 14 000, což ujde, ne? Vidíte, stačilo změnit převod řemenu po klínových drážkách. To je fakt, co? Kde jste to sebral, člověče? Já vím, vy chcete namítat, že to je za cenu nového hydraulického systému, ale uznejte, že i tak je to fantastický, nemám pravdu. No tak dost! Takovýhle nesmysly já poslouchat nebudu. Tady zdravím zastavíte, tam umasný. Ale klidně a s citem. Ne jako tank. Takovýhle blbostě. No a jestli tam máte neutrál, tak vypněte. Já nemyslím prsa. Já myslím motor. Stejně člověče, prosím vás, kde se vás vzalo tolik drzosti sednout si za volant? Povolání máte prapodivný, řídíte pod psa, ještě mi tady povídáte jako i nepotřebný blbovinky. Nejste ani trochu sebekritický. A neměl byste být. Co je? Kam koukáte? Ne, jenom, že tamhle je zákaz zastavení, víte, tak... Chlape, podívejte se, vy se opravdu starejte jen o věci, které se týkají jízdy. Tohle je moje starost, jo? Moje zodpovědnost. Buďte tak laskav. Alenko, prosím vás, ohlídejte mi ho trochu, já si skočím dámhle do masny, jestli mají dietní pádečky. Já vám taky vezmu, chcete? Ne, děkuji. Ale jsou dobrý, tak mi ho prosím vás ohlídejte. A vy čekat a na nic nesahat, rozumíte? Ani na Alenku. Pozor, pozor, budu se dívat. Pa, Alenko. Ty jsi dneska ve formě. Prosím tě. Já si třesu jako ratlík. Ale ne kvůli němu. Hlavně jak to všechno... Je, hele. Nevidíš ceduly? Šlápni na to a nezasláněj. Jedem, jedem! Co je, na koho řveš? Hele, nikoho neřví, jo? Najednou pospíkáš, kamaráde, viď? Tak se dobře podívejte, autoškola. Já tady týdny splítám a spřádám jemný přední o pedagogický práce a teď tyto dvěma slovama ty hulváte všecko zmaříš. Podívej se na ně na chudáky, jak vypadají, celý se přesou. Zprosťáku jeden, jeden. Zprosťák jeden. Ten pán má pravdu, tamhle je značka. Posledněte, Marek, dneska už to bylo tak na červenou kartu. Já vám řeknu... Nic mi neříkejte, když dovolíte, tak tentokrát řeknu něco já vám. Jste ten nejomezenější žvanil, šmelinář a holkař. Nemáte ani špetku pedagogických schopností.
Když jsme se naučili opravdu jezdit, tak jsme si museli sehnat slušného člověka, který se nám párkrát věnoval. A naučil nás to hravě, protože to umí a protože v nás objevil aspoň průměry na dálnici, což v řízení auta úplně stačí. Když si člověk představí, že v řízení auta je to jediné, co umíte, tak kromě toho, že se vytahujete, žvaníte a kromě toho, že berete různý dárečky, když tomu nechcem říkat úplatky, tak se opravdu moc divím, kde berete to sebevědomí, s kterým z žáků děláte blbce. Alenko, připrav se. Přeje. Pozor, zákaz jízdu. Pro svatební vozidla to neplatí. Člověče, co vás to napadlo? Poslyšte, Marek, tady něco nehraje. No zatím nehraje, ale hned to bude. Slyšíte? To nemyslíte vážně. Zpátky pojede nevěsta, tak čekat a na nic nesáhat. No dobře, ale já... Velký závodník míří na nás, uteč na chodník. Před ním každý za roh uhýbá, pryč utíká vše, co nohy má. Přednost je mu neznámá, plný vlivý hradě vzává.